Dobrý večer vám všem. Čau, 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 vítejte na streamu, vítejte i na záznamu pro YouTube video. Já pro vás mám dneska něco od nočních můr, což je kanál, který se zabývá true Crime a podobně. A <coughs> nejspíš je to celkem velký kanál, není to obrgigantický kanál, na světový poměr je to relativně i malý kanál. Ale dosáhl něčeho, čeho se podaří dosáhnout málo komu. A to pohnout z pravidly YouTube ohledně žlutého dolaru, ohledně toho, co se může říkat, co se může rozebírat ve videích a tak dále. Pojďme se na to spolu podívat. Já obrovsky děkuju za tohleto video. Ani ne za tohleto video, jako za celou tu snahu, za celý ten effort vložený do toho, aby se situace ohledně zbytečného udělování žlutých dolarů pohnula někam jinam. YouTube odpověděl. YouTube opravdu odpověděl. Vy všichni, kteří jste se mi smáli, že mi YouTube nikdy neodpoví, že prečím zbytečně. Vy jste se tak neskutečně mýlili. Předpoklad, že se budeme mýlit, nebo že se někdo bude mýlit v tomto případě, je e, docela malej. Že by jako, a teď nemyslím, že by se mýlil tady člověk, že bude psát YouTube, ale že by se někdo mýlil v tom, že si bude myslet, že se s ním YouTube nebude bavit. Chápeme se, já jsem to trošičku zašmodrchal teďka, ale fakt jako velký respekt k tomu, že tenhle člověk napsal na YouTube a YouTube mu odpověděl, a odpověděl mu absolutně fantastickým a fenomenálním a neskutečně vstřícným způsobem, který v mých očích YouTube posunul, volel nahoru. 18. dubna jsem vytvořil tohle video, ve kterém jsem adresoval problém, který podstupuje spousta tvůrců na této platformě. Nás nevýjímaje. Jestli jste ho neviděli a zajímá vás tento problém, tak video najdete tady. Ve zkratce je to problém se žlutým dolarem, což znamená, že když tvůrce dostane žlutý dolar, tak není video placený. Žlutý. No, je placený minimálně nebo vůbec? Ano, dosáhne třeba desetinových zisků nebo patnáctinových zisků. Tý dolar jako sám o sobě není ten problém, jako ten fakt, že YouTube velmi zle vysvětluje, kvůli čemu ten dolar vzniknul v první řadě. No, oni převzali rétoriku od Twitche a podobně kdy e, nedají ten pravý důvod a e, vlastně ti jenom řeknou, porušil si pravidla komunity a máš vědět jak. A dál se s tebou moc nebaví. Twitch to dělá proto, aby se vyhnuli žalobám. jo? Že někdo nějak konkrétně porušil pravidla komunity a ten člověk se potom chce třeba soudit, že to tak nebylo a že to byl neoprávněný ban protože ban obecně, ať už na YouTube, na Twitchi nebo na kterékoliv sociální síti, znamená pro YouTubera odříznutí od zisku, což samozřejmě není vůbec příjemný. V tom videu jsem navrhoval několik řešení, co by mohlo tento problém vyřešit. Mluvil jsem tam o specifických nedostatcích, které jejich systém má a tak podobně. To nejhlavnější řešení, které jsem tam adresoval a které YouTube postrádá, a postrádal, je ukázat přímo na chybu, která ve videu je. Ukázat například na specifickou časovou stopu, ve které tvůrce řekl nebo ukázal něco, kvůli čemu ten žlutý dolar video dostal. Teď už to tak je, už to je nějakou dobu, že se na to můžeš podívat, ale problém pořád zůstával v tom, že ty si prošel, ty si požádal, třeba si odstranil tu chybu, požádal si o kontrolu a oni ti to stejně zamítli. A pak už se s tebou nebavili. O měsíc později, tedy na konci května, mi najednou začal zvonit telefon s Irskou před volbou. Původně jsem si myslel, že mi volal nějaký kamarád z Irska, protože jestli to náhodou nevíte, tak jsem tam žil pět let, a tak jsem to zvedl s tím, že někoho poznám na druhé straně, ale ne. Na druhé straně byla paní, která se představila jako zástupce Google pro oddělení, které zastupuje YouTube tvůrce, YouTube partnery. Ten... Jako nevím v tu chvilku, co bych dělal, Tak takhle, kdyby se mě někdo ozval na telefon, asi bych jako bylo hodně, hodně překvapený a hodně vybitej z toho, ale jako jo, no. Mazec, fakt velký mazec. Já, já bych nevěděl, kde reagoval v tu chvilku. Ten telefon byl docela dlouhý a neřešili jsme tam pouze žlutý dolar. Když jsme se ale k tomu Konečně dostali, tak mi řekla, že to řešili a že mám vybrat z mého kanálu tři videa, které mají žlutý dolar a že je dá znovu na kontrolu. A jestli se u nich žlutý dolar potvrdí, takže mi přesně napíše časovou stopu, kde je chyba a kvůli čemu tam ten žlutý dolar je. Jen tak mimochodem, Super. Wow. když wow. jsem zavěsil se, ten wow. telefon, tak si úplně přesně pamatuju, kde jsem byl, jak jsem byl na parkovišti u pošty. Doslova jsem měl úplně husí kůži po celém těle. Hned Já jsem to Nedivím se, já, jako já bych z toho byl úplně vyvalený, úplně jako na mraky. Říkám, neuvěříš, s kým jsem mluvil. Prostě já vůbec jsem tomu nemohl uvěřit. O pár dní později mi pak znovu volala a řekla mi, že má pro mě dobré zprávy, že ty videa měly šlutý dolar zbytečně, chybně. A já si myslím, že takhle se to kolikrát i u udělování banu, protože já jsem se nedávno na druhém kanálu pral ze situací, když jsem měl hodně reportovaných videí a dostal jsem strike na kanál. Ten první strike, to je týdenní ban a potom tři měsíce seš v, jako v podmínce, v karenční lhůtě. Když dostaneš znovu strike v té karenční lhůtě, tak je to hodně špatný. Máš potom mnohem delší ban. no a když to dostaneš takhle z zase v té karenční lhůtě taky smažou kanál. Takže jako to nechceš riskovat. Tady e, mě se stalo totiž to, že já jsem se odvolal proti uh, smazání toho videa, že neporušuje prostě žádným způsobem pravidla komunity a TOS a podobně. A u 15 minutového videa mi přesně za minutu a půl vyskočilo rozhodnutí o zamítnutí. A na to, že YouTube tvrdí, že to má kontrolovat lidský pracovník, za minutu a půl neměl šanci stihnout, zjistit, jestli nějakým způsobem opravdu moje 15 minutové video porušuje nebo neporušuje pravidla pro komunitu a pro užívání YouTube. Jo? Což znamená, že někdo to prostě klik random naslepo schválit, neschválit, protože tam bylo dohromady 6 nahlášených videí. U třech to prošlo, že OK, a u třech to prošlo, že ne OK. Přitom všech, všech šest videí byly recenze, které byly všechny ve stejném duchu. Dávám si na to všude stejný pozor. Nezobrazovat čárový kódy, neříkat cenu, nejmenovat prodejce. Jo, nedoporučovat, neříkat jako, hele, tohle si musíš koupit a podobně. Jo, v rámci, v rámci mýho zaměření, což je vaping, je to točení těch recenzí opravdu extrémně náročný a i když splníš veškeré podmínky, tak nemáš šanci na monetizaci. Tak či tak. Jo. Takže za tohle toto já platím ještě, nebo jako paying respect, rozumíme si, dávám borcový respekt, Protože bojuje nejenom za sebe, ale bojuje opravdu za všechny, absolutně za všechny youtubery, tuplem za ty youtubery, kteří se pohybují nějakým způsobem na hraně. Na jednu stranu je ta zpráva trochu frustrující, protože mi i zároveň řekla, že mi peníze, které to mohlo potenciálně vygenerovat, nikdo nevrátí. Hmm. Na druhou stranu to byla tak strašně dobrá zpráva, protože to Google konečně řešil. YouTube manažerka mi zároveň řekla, že dá překontrolovat naprosto všechny videa na mém kanále, které mají žlutý dolar. A že mi pošle e-mail, ve kterém budu mít vysvětleno, proč a ve kterých videích žlutý dolar zůstává. Z těch 100 něco epizod, které tady na YouTube kanále Noční mody jsou, jich mělo asi zhruba nějakých 40 ten zmiňovaný žlutý dolar. To je docela hodně velký číslo, no. To je hodně velký kus tvorby, takhle, z který vlastně odtržený od zisku. A o to nejde, já tady si nebudeme bavit o tom, že YouTube money, ty že nechceš pracovat a chceš vydělávat na sociálních sítích a na YouTube a podobně. Hele, ono, jako udělat video je poměrně náročný proces, pokud to video je udělaný pořádně. Tvorba toho videa může zabrat několik hodin. Střih a postprodukce zabere XY dalších hodin. U velmi pokročilých videí, zpracovaných atmosféricky s dobrou postprodukcí, není problém, aby se na té produkci celého videa, následné postprodukci, strávilo 10, 20, někdy i 40 hodin. A jsou i náročnější videa. Podívejte se třeba na Mikýře, který má extrémní, extrémní střihy. A to není půl hodiny práce v, ve Windows Movie Makeru nebo v něčem. Jo. Já třeba vím, já, když tvořím 10-minutový video, 15-minutový video, tak celková práce kolem 15-minutového videa, je asi 4 hodiny. V součtu. Nahrát to. Se vším všudy. Sestříhat to. Dát tomu postprodukci. Dát tomu nějakou prostě formu. Nahrát to. Udělat tomu popisek. Vytvořit k tomu nějaký článek na webu. To prostě celý zabere strašnou raketu. 10 minut práce, 10 minut videa, 10 minut koukání. Pro vás je to 10 minut práce, protože vidíte 10-minutový video. Proto člověka, který je zainteresovaný v tom videu, to můžou být čtyři i víc hodin práce. Což je prostě mazec. A tu práci samozřejmě nechceš potom ohodnocenou tak, jako kdybys byl robotníkem v nějaké velmi zaostalé zemi. Chceš ji ohodnocenou tak, že si prostě odmakal čtyři hodiny a investoval si do toho i víc hodin třeba a investoval si do toho neskutečně moc. Takže potom pokud třeba video má, já nevím, 50 tisíc views, ale má ti vydělat 500 korun, tak to není jako moc veselý, o to není moc velká radost, že? A ono to potom docela i v rámci třeba jako zajímavých, vzdělávacích nebo nějakých odvážných témat, to potom docela i odrazuje od té další tvorby. A 27. května mi přišel ten e-mail, kde byly odkazy a napsaná časová stopa, která jim vadí. Z těch zhruba 40 videí zůstalo žlutý. pouze 15. Jinak To je ale jako, vezměme si to tak takhle, to je jako velký, ale velký pochybení YouTube. Budeme se bavit o tom, že ze 40 videí zůstalo jenom na 15 žlutý dolar, tak je tam obrovský pochybení ze strany YouTube. A člověk, já se potom nedívím, že spousta lidí spochybňuje to, že na to vůbec kouká nějaký člověk, nebo že tam dochází nějaké hlubší kontrole toho videa, jestli má nebo nemá mít žlutý dolar až na jedno, jestli se nepletu, tak všechny byly z první série, kde jsem vlastně jako ještě úplně nevěděl, co můžu a nemůžu, co můžu ukazovat a tak podobně. Um, u jednoho videa to byl thumbnail, co jim vadilo, konkrétně z Orlické vraždy, kde je v thumbnailu vycenzurovaný sud, ve kterém je uh, mrtvola. Jinak incidentům, co vadilo na těch ostatních videích, je a co vadí asi všeobecně, je, když mluvíte o vnitřnostech. Jakmile se jedná o explicitní vysvětlování, ve kterém člověk popisuje, jak někdo něco někomu vyndal, třeba střeva, nebo cokoliv takto podrobně, tak to je velký a, a, to velký, velký špatně. <laughs> Trochu bolí, když si člověk uvědomí, že 25 videí mělo žlutý dolar zbytečně, um, je to docela fakt jako dost peněz. Mluvil jsem i o tom, že bychom ty peníze mohli třeba dát na Charitu například, jestli by nebyly pro něco takového, ale vlastně vysvětlili a pak mi došlo, že vlastně dostat se k přesné té částce, kterou by to asi vygenerovalo, je vlastně... Já si myslím, že by ani nebylo potřeba dostávat se k přesné částce. Je fajn, že si tady YouTube šáhl na nos a řekl, hele, byla to chyba, ale nějakým, aspoň nějakým, nějakým základním způsobem by to mohli vykompenzovat. Mohli by udělat cokoliv. Jakýkoliv gesto. Jo? Jakýkoliv způsob říct, OK, hele, dívej, dáme ti tady nějaký paušál na tisíc views. Třeba poloviční, než by to generovalo standardně, nebo něco, jo. Ale pod podmínkou právě, že to pošle třeba na nějakou charitu, dobročinnost, nebo něco spolu vybereme, nějak se domluvíme, co s těma penězma uděláme. Ale říct jako prostě, hele, my to nemáme jak spočítat, mně přijde takový, eh, takový ten přístup, jako jo, jasně, my jsme udělali chybu, ale hej, <laughs> radši to nech bejt, úplně se v tom nebudeme rýpat, protože buď rád, že jsme uznali aspoň tu chybu. Jo, ale třeba pro fakt pro všechny youtubery, kteří zápasí s tím žlutým dolarem a jsou na hraně, je tohle toto neskutečný, neskutečný krok vpřed a e, obrovský, obrovský hype pro Můru, že e, vlastně dokázal to, co si mysleli všichni, že nedokáže. Že se s ním nebude YouTube bavit, jo nemožný, protože prostě nikdy tam ty peníze nebyly generovaný, takže to padlo. Tohle chyba není něco, co, že já jsem na ní poukázal a že Google okamžitě vlastně začal jednat, na to jsem hodně malý pán a celkově tenhle kanál je malý, ale podle mě i ostatní true crime tvůrci z celého světa na to poukazovali a bylo to něco, co podle mě bylo nevyhnutelné vyřešit. Nemluvím o tom, že Google musel přijít o neskutečnou sumu napříč kompletně celý platformy. Vůbec si ani neumím představit, o jak strašnou částku se muselo jednat. O, no, takyž jako žlutý dolar byl zavedený jako následky chování jednoho jediného youtubera. Jo. A samozřejmě YouTube se okrádá o příjmy. Jo, protože žlutý dolar znamená, že se nezobrazí plnohodnotná reklama. Žlutý dolar znamená, že e, neproteče tolik peněz YouTubem. Jo. A já osobně bych třeba ocenil i to, aby byly kategorie reklám, které prostě budou jenom pro žlutý dolar a byly placeny úplně stejně. Chápeme se. Jo, prostě, aby ta firma zaškrtla, chceme být jenom u videí pro zelený dolar, anebo je nám to jedno, kde budeme a, a tak dále, a tak dále, ale prostě limitovat ty tvůrce tak extrémně, protože nejsou úplně sluníčkový, nejsou úplně duhový a nejsou úplně jako mega, mega nejvíc korektní, mně přijde strašný zlo, protože vezmeme to takhle, že vlastně v satyře, v odhalování pravdy, v, v ve spoustě případů prostě to video není jako milý a rostomilý, a nebude kouzelný a báječný jako z veselé školky s Františkem. Jo? Já jsem dostal demonetizaci na videu proto, že jsem se bavil o politice. A jako řekl jsem tam pravdu a YouTube mi to demonetizoval s tím, že spekuluju a neříkám pravdu. Protože jsme se bavili o spotřební dani v tom videu, o zavádění nových regulací TPD a podobně a dostal jsem demoralizaci, protože prostě YouTubeu se to nelíbí, no, tak máš řešit témata, které se lidem nelíbí, ale máš je řešit s nějakým postihem, s nějakým trestem, nebo je teda nemáš řešit vůbec a být potichu, takže jako cenzura prostě, nebo jak to máme potom dělat, jo. To je, to je problém, který prostě vidím jako velikánský. Takže si myslím, že to taky z velké části dělá pro sebe, ale vem to čert. <laughs> I když to tady mělo být už velmi dávno, je důležitý, že to tu nakonec je a že YouTube nakonec komunikuje. Paní mi i řekla, že YouTube plánuje zakomponovat jakousi funkci pro všechny tvůrce, která jim ukáže specifickou časovou stopu, což je naprosto... Ta už by měla být zavedená, tahle ta funkce. ...boží a nesmírně důležitý. Zároveň mi taky taky. Zároveň mi také řekla, že se na ní mohu kdykoliv a s čímkoliv obrátit, což je psycho. Neuvěřit. To je fantastický. To je prostě fantastický. Protože ještě to nedávna si musel, pokud si měl nějaký problém, si musel zhánit nějaký VIP elitní kontakty a vy třeba čeky, jak řešil smazání svého kanálu, i přestože byl schopný prokázat, že sám sebe neimpostruje, tak se s ním nikdo nebavil. Jo, ta komunikace s těmi tvůrci by určitě měla být na mnohem vyšší úrovni, už jenom proto, že YouTube stojí a padá na tvůrcích. A je jedno, že se YouTube s láskou vinuje prvním sto nejlepším tvůrcům a na zbytek kašle. Protože ten YouTube by měl mít snad přístup ke všem tvůrcům stejný. Jo? A ne říct, hele, ty tady máš pár tisíc views, proti pajovi se úplná nula, takže my tě jako vůbec neřešíme, klidně se sebere a běž na Vimeo. Jo. Mně třeba na YouTube ještě pár funkcí chybí. Vimeo má totiž, že jsem ho zrovna, zrovna, zmínil, Vimeo má, Vimeo má jednu z nejlepších funkcí a to je reedit videa. Ty uděláš video, který není dobře a ty můžeš nahrát přes, přes to video. Můžeš nahrát novou revizi toho videa. Jo? Novou verzi. Verze 1, verze 2. Na YouTube to nejde. Na YouTube zjistíš, co a jak je špatně, to video musíš smazat a nahrát ho znovu. Nemůžeš udělat revizi. Takže de facto třeba, jestliže budeš mít třeba, já dám příklad, 5, 10, 15 tisíc views a to video z nějakého závažného důvodu spadne do žlutého dolaru, nebo za něho dostaneš nějaký postih, když se podíváš, kde co jak bylo, zjistíš si to. Nemůžeš udělat revizi. S tím, že bys si vytvořil v kompu novej edit, upravil to, aby to dávalo smysl a reabnoudl to reuploadnul to, ježiši Kriste. Prostě musíš vytvořit nový video. Tím samozřejmě, pokud bys chtěl sestřelit to starý video, přijdeš o statistiky views a podobně. Jo? Věřitelný. Důvod, proč vám to ovšem říkám až teď, je hlavně kvůli tomu, protože jsem byl zvědavej, jak to bude fungovat, jestli to bude fungovat, jestli se žluté dolary budou opakovat a jestli všechno půjde tak, jak má. A? Musím říct, že je to nepopsatelně lepší. Díky bohu. Jsou určitý drobnosti, to super. ale to je naprosto zanedbatelný. Opravdu. Konečně. A děkuju. Nemluvě o tom, že to video mělo cenu a že milý YouTube nevyšlo zbytečně. Tak. To je skvělý. Teď bych chtěl využít tuhle příležitost a říct vám plán pro říjen. To už je otázka jeho tvorby. Samozřejmě, pokud vás mura baví, běžte se podívat. Odkaz na video i na jeho kanál máte dole v popisku videa. Já mu za tohleto obrovský děkuju, děkuji, že ta snaha nevyšla v ní Naprosto většina lidí by ti řekla, to budeš dělat zbytečně, takže to ani nedělej. A naprosto většina lidí by se na to vykašlala. A je fajn, že se na to mura nevykašlal, šel do toho a, a vyšlo to. Vyšlo to fakt oba dva palce nahoru a je to, je to velký game changer pro všechny tvůrce. Pro všechny tvůrce vlastně nejenom díky Můrovi, ale díky ostatním, kteří se nebáli říct a postižovat si, jo, doslova jsem si postižovat na špatný přístup YouTube, na kolikrát až, až cenzorský přístup YouTube, že se něco děje špatně. Že ten tvůrce jako špatně nic nedělá, ale YouTube ho bere tak nějak automaticky autocenzorsky špatně. Já jsem za to mega rád mega ráda, mega happy, e, kanálu Noční můry a Můrovi samotnému obrovský děkuju. Hodíme se do atmosféry, jak jsme tam. Jo, tak teď. Teď děkuji ještě jednou. A vy ostatní, e, sdílejte moje video, sdílejte jeho video. Buďte tak hodní. Jo, protože tohle je novinka, která prostě stojí za to. Já se s váma loučím. Mějte se. Čau, čau, čau.